Dámské boty Alpine Pro Adenach patří mezi kvalitní modely outdoorové obuvi s výborným poměrem ceny a užitné hodnoty. Vyrobeny jsou totiž z kvalitních materiálů. Svršek boty pokrývají pláty z přírodní velurové usně, pod nimiž se nachází vrstva z velmi husté a přitom prodyšné síťoviny. Špičku boty pak chrání odolná obsázka proti mechanickému poškození boty. Vrstvení materiálu tvoří funkční řešení v podobě membrány PTX, která výborně chrání proti průniku vnější vlhkosti a sní spjatého chladu při zachování výborné paropropustnosti. Odvod vlhkosti podporuje také vnitřní antibakteriální stélka. O spolehlivé tlumení dopadů se postará Evapěna. Podrážka je vyrobena z odolné abrazivní pryže. V neposlední řadě jsou boty rovněž vybaveny reflexními prvky Strike Reflex.